Ahoj lidi, zdravíme vás u tohoto videa a dneska jsme si pro vás připravili Lazy Ranger 2, druhý díl. Tady těma zajímavýma slečnama, Johy, Emou a Luckou. Tady to bude trochu jiný, protože já se jí budu ptát na otázky a ona mi na to bude muset odpovědět. Kolik má autokol? Hovno. Kolik máš vlastní? Kolik je 28? Tak ještě něco jiného. Kdo je Usain Bolt? Kdo je Usain Bolt? Kde je Usain Bolt? Usain Bolt. Čeho se lekla Johana? Hovno. Osm. To se bojí čísel, ale čeho se teďko lekla Johana? Kipa. Děkuji. Kdo je doleček? Večeře. Kdo je tvůj nejoblíbenější kamera? Maminka. Kolik máš ve třídě kamarádů? 11. Tolik nás tam ani není. S kým kamarádíš nejvíc? 59. Číslava. Kolik je tabulí ve škole? 8. Kolik ti je? 14. Jakou barvu má tráva? Má. Tráva. Tráva. Zelenou. Co právě děláme? Natáčíme. Kolik je 28? Kolik je 28? 28. Kolik stran má kostka? Kolik? Kolik? Má. Stran. 6. Kolik je 3 plus 14? 17. Jsi mi slyšela? Co? Jsi mi slyšela? Co? Nová písnička! Kolik je tý? 3,14591. Ne! Tvoje, tohle ti napoví. Hej! Tou barvu má zelen. Odpověz. 5. Jaký je tvůj nejoblíbenější hudební interpret? Musím se na tebe koukat, když to říkáš. Jaký je tvůj nejoblíbenější hudební interpret? Man in Black. Bye bye. Takže my se s vámi musíme rozloučit a čau!